vítám u mého dalšího videa a dnešní video bude první video tohoto roku, roku 2022. A jaký by to mohlo být jiný video než moje cíle na rok 2022? Rozhodla jsem se na to, že tohle video, protože si myslím, že je úplně nejvíc skvělá věc na začátku roku i v průběhu roku, třeba pokud se váš život nějak třeba změní nebo si uvědomíte, že chcete něco jiného, tak je podle mě úplně skvělý si dávat cíle, protože když máte cíle, máte jasný jakoby ten cíl, takže k tomu máte i tu motivaci pracovat, protože ten cíl přeci jen chcete dosáhnout. Nenapsali jste si ho tam přeci jenom, aby jste tam něco měli, aby ta kolonka nebyla prázdná, pokud se to třeba píšete do diáře jako já, ale abyste to splnili a na konci roku jste si mohli říct, jak ten rok byl úspěšný a že jste si splnili vaše cíle. Napsal mi jeden kluč na Instagramu nějak o tom videu, jakože co bych měla natočit dřív, jestli cíle nebo jak být úspěšný v roce 2022. A měl pravdu s tím, že je nejlepší vydat nejdřív video moje cíle na rok 2022 a až pak jak být úspěšný. Protože pokud ty cíle nemáte, tak nemůžete být úspěšný. V čem chcete hledat úspěch, když jste si nedali žádný cíle? Úspěšný můžete být přeci, až když si splníte svoje cíle. Přesně tak si řeknete, jo, uspěl jsem v testu, protože jste to zvládli na tu jedničku nebo na tu dvojku, jak jste si přáli. A ne, že jste najednou jen tak jako úspěšný. Já si myslím, že nikdo se nezbudí ráno a neřekne si, že je úspěšný, pokud nepokračuje ve svém cíli, ve svých snech a neposouvá se každý den dál. A to by bylo na úvod vše. Doufám, že jsem vás namotivovala k tomu napsat si cíle, takže určitě si sedněte k diáři, k papírku, pokud si to nálepíte třeba na zeď, nějaký prostě A4, A5 papírek. A můžete se rovnou zapisovat cíle se mnou, protože vaše cíle se můžou shodovat s mými, protože třeba jste ve čtvrťáku jako já, je vám 18, chodíte do práce, cvičíte a tím pádem se vaše cíle budou hodně podobat třeba mým, ale je taky možný, že už jste na vysoké škole, je vám přes 20 nebo vám je naopak 13 let, jste ještě na základce, takže vaše cíle budou úplně, ale úplně jiný, hlavně pokud se místo cvičení věnujete třeba hraní na piano, pokud místo cvičení malujete, hrajete na klavír, to je to skoro stejně jako piano, nechci nikoho urazit, nebo hrajete tenis, tak vaše cíle budou zase jiný, ale nejlepší je dát si cíle, mýma se můžete inspirovat a teď už jdeme na moje cíle na rok 2022. Máme teda takhle v tomto diářku, který jste mohli vidět ve videu, co jsem dostala k Vánocům. Vypadá teda takhle úplně úžasný, miluju ho. Měla jsem ho i minulý rok a jak jsem říkala, původně jsem si přála trošičku jiný, který byl ještě o trošičku lepší, ale i tady ten prostě je úplně skvělej. Mám je tady teda takhle ty cíle sepsaný, budu říkat tak nějak postupně, budu se snažit dát nějak do kategorií, ale nevím, jestli to úplně splním, protože tady mám třeba volný čas a do volného času jsem dala fitness, přičemž by to mělo být jako možná do zdraví. Teď mě přerušil táta, protože šel nahoru a já fakt nedokážu mluvit, když tam je táta. Přece kdo ještě jo, před mamkou taky ne, takže jsem to přerušila a točím znova. Nejdelších 5 minut mýho života jenom tady takhle sedět a čekat, než táta vybere, co si vezme na sebe a půjde dolů. Myslím, že jsem zatím neřekla žádný můj cíl, ale začala bych první fitness, protože tenhle ten YouTube je hlavně zaměřený na fitness a mám tři cíle na rok 2022 ve fitness. První cíl je teda přítah. Chtěla bych konečně zvládnout přítah bez gumičky. Dneska jsem to akorát zkoušela. Přitáhnu se tak jako do 1/3, ale ještě to není ono. Zvládnu to s jednou tou uší modrou gumičkou, kterou můžete znát z vlogu, ale furt to není přítah, takže bych chtěla v roce 2022 zvládnout jeden přítah. Musím fakt zamakat na bicepsech, pak tady ty předloktí na zádových svalech, protože ty jsou taky docela důležitý. Pak na tady jsem si prostě úplně na celý ruce. Prostě rok 2022 bude fakt zaměřený, abych jako fakt makala. Dostala jsem k Vánocům činky, takže rozhodně budu makat a chci udělat jeden přítah. Další cíl, co tam mám, je teda udělat 20 pánských kliků. 20 pánských klik. Nenapíšu tam kliky. 20 pánských kliků, ale 20 pánských klik. Já už teda zvládnu klik, ale... Nebo zvládnu i 10 kliků na těch pěstí. Už jsem to teda točila i na Instagram a chtěla bych jich udělat 20 jako v řadě, ne jako že 20 i s pauzou, ale prostě fakt je 20 a zvládnu 20 kliků. Myslím si, že to je skvělý posun za jeden rok, protože já si pamatuju, že ještě nedávno v podstatě, furt je to pro mě nedávno, jsem zvládla jeden a byla jsem ráda. Pak vím, že jsem měla třeba jako 15-20 dámských a teď zvládnu prostě 10 pánských a dala bych asi 11, max 12, ale chtěla bych zvládnout právě těch 20. Takže dalším mým cílem je zvládnout 20 pánských kliků, protože si myslím, že to je úplně luxusní, jelikož mě strašně baví kliky a myslím si, že to je skvělý cvik. No a pak další cíl, který nevím, jestli si úplně splním, protože nemám úplně na to kotouče, kdybych si když tak musela dokoupit, tak je dát 150 kg na hip thrust. Já jsem teda nejvíc, co jsem zatím dala, tak bylo 100 kg, ale dlouho jsem pak necvičila hip thrusty, cvičila jsem pak dlouho podle Caroline a ta síla šla samozřejmě dolů, takže teď myslím, že cvičím na hip thrust asi tak okolo
60 až 80 kg, nejsem si úplně jistá, takže bych chtěla zvládnout do konce roku 2022 nebo během, třeba to zvládnu už v červnu, kdo ví, 150 kg, ale to bych si musela ještě dokoupit teda ty kotouče, mám je když tak z Decathlonu, kdyby někoho zajímalo, všechny činky mám z Decathlonu a nejvíc jsem teda zvládla zatím 100, takže ještě 50 kg potřebuju přidat, ale i přesto věřím, že to zvládnu, hlavně nesmím být jiná je dokoupit. Co se týče peněz, tak to mám hned kategorie pod tím, peníze to vám tady nebudu říkat konkrétní částky, ale dala jsem si konkrétní částku, kolik chci vydělat za rok 2022 a kolik chci mít našetřeno, kolik chci vydělat je jasný, kolik bych chtěla vydělat, já si píšu vždycky na konci měsíce, si vždycky se píšu, kolik jsem si vydělala v lednu, v únoru, v březnu a tak dále, pak se zapisuju do nějakých takových těch přehledů, myslím si, že by jsou tady takhle na začátku, takhle tady, je to na rok 2023, ale to je jedno, tak 2022 je tady. Tak vždycky do tady těch přehledů si teda píšu tady, kolik jsem si každý měsíc vydělala, abych to měla takhle jako hezky v tom přehled. Musela jsem brát i v potaz to, že dokončím střední, doufejme, že úspěšně, věřím v to, tak pak budu mít už práci, nebo pak po škole budu mít nějaké 4 měsíce volna, takže budu moc vydělávat víc než třeba během školy, ale zároveň se to jakoby je s tím, že budu mít maturitu, takže tam moc vydělávat nebudu. Určitě nechci, aby můj rok 2022 byl jenom o financích, je možný, že se najdu nového přítele a budeme spíš třeba cestovat během léta, anebo že prostě se něco stane a radši budu dělat něco jiného, než třeba pracovat, protože já tu práci mám fakt jako, abych zaplnila čas, aby pak až si třeba někoho najdu, takhle jsem to měla i u mýho prvního kluka, tak až si někoho najdu, tak abych měla ty peníze, abych měla našetřeno, abych nemusela pak prostě každý víkend být celý víkend v práci, protože potřebuju si něco vydělat, abych mu mohla koupit nějaký dárek, ale abych měla fakt už třeba teď našetřeno a mohla třeba cestovat a udělat si nějaký výlet takhle a chápete, jak to myslím. Prostě abyste se nemuseli nějak stresovat pak, když jste v tom stavu, protože vztah vám bere hodně času, hodně peněz, hodně stresu, hodně úplně vše. Ale zároveň vám i hodně dodává. No a našetřeno tím myslím, kolik bych chtěla mít na konci roku na účtě, což jsem si tady taky dala nějaký cíl. Určitě nemůžete si dát jako teď, kolik máte na účtě plus to, co vydělat, protože samozřejmě se utratíte, takže ta částka je menší, než když to sečtete. To doufám, že je asi logický, protože určitě, když vyděláte 10 000, tak na konci měsíce nemáte 10 000, protože si nevím, koupíte tamhle pitíčko, tamhle si koupíte, nevím, nový oblečení a všechno a najednou z 10 000 máte třeba 3 000 klidně. A pokud tu máte 6, tak třeba 7 000. Další je tady kariéra, což kariéra je pro mě momentálně škola, takže to spojím kariéra a škola. Co se týče školy, tak je asi jasný, že moje dva hlavní cíle je první je udělat maturitu, protože to je úplně nejdůležitější. A druhý cíl, co je taky dostat se na vejšku. Plánuju se teda hlásit na vysokou, furt se rozhoduju mezi ČZU a Vysokou školu ekonomickou v Praze. Hodně lidí mě přesvědčuje, abych šla na Vysokou školu ekonomickou. Hodně lidí mě taky přesvědčuje, abych šla na ČZU, že tam je jistota, že se dostanete, což zase nechci si dávat třeba 10 přihlášek, když se za každou platí 800, to pak máte strašně moc peněz jenom za přihlášky a nechci se určitě hlásit nikam, kam nechci. A právě přemýšlím, jestli na Vysokou školu ekonomickou, na VŠE, buď na podnikohospodářskou nebo finance a účetnictví, anebo pak na ČZU na ekonomika a management, myslím, že to je a podnikání a administrativa. Vůbec nevím, kam chci nejvíc, musím si to ještě hodně prostudovat, mám teda zatím takhle 4 a jsem docela ztracená. A nejvíc mě teda lákala, ale zatím ta ČZU, podnikání a administrativa. Ta škola se mi strašně moc líbila a vůbec nevím, jestli jako mám poslechnout to, co je dobrý jako pro moji budoucnost, pro moji kariéru, protože hodně zaměstnavatelů prý oceňuje, když tam máte to VŠE, než když tam máte třeba zemědělku. Což není se na tom pravdě, protože já si myslím, že když máte vysokou školu, tak že si řeknou, máte vysokou školu, to je to, co potřebujeme, a ne jako je máte přesně tu vysokou školu, co potřebujeme. Že my bereme jako jedině z VŠE, takže to doufám, že tak není, ale nakonec se rozhodnu asi tam, kam mě vezmou, nebo podle srdce. Vůbec nevím, ještě si nad tím musím právě hodně zamyslet a rozmyslet si to, udělat maturitu, nemusím rozebírat, prostě chci zvládnout maturitu, ať už to bude na jedničku, na dvojku, na trojku, čtyřku bych tam moc nechtěla, pětku to už jsem nedala, takže kdybych to udělala tak na jedničky, dvojky, trojky, budu úplně mega spokojená, už se těším, až budu mít ten papír a za 5 měsíců budu maturant 2022. Další bod, co se stahuje teda ke kariéře a týká se teda toho, co se bude dít po maturitě, tak bych si chtěla najít práci na částečný úvazek, protože si myslím, že to je mnohem víc jako praktičtější do života a celkově tam i jistota, že tu práci prostě máte a že máte ten nějaký ten stálý příjem, hlavně budu na vysoký, tam nechodíte každý den, už si většina studentů přivydělává a myslím si, že bych zvládla v pohodě třeba těch 20-25 hodin týdně. Samozřejmě je možné, že to nebudu zvládat, takže pak bych dala výpověď a ty 4 měsíce bych tam třeba jenom byla. To máte červen, červen, srpen, září, říjen. Ne, jo,
v říjnu vlastně už se jde do školy, jo, tak 4 bez toho října. Takže bych tam byla ty 4 měsíce, když tak to se ještě uvidí, jak bych to zvládla, nebo by se to zkrátilo, ale být na částečný úvazek mi přijde mnohem praktičtější, protože když onemocníte, máte nemocenskou, když pracujete, sbíráte si dovolenou, máte nárok na placenou dovolenou, což jako brigádník nemám, máte nárok na stravenky, na multisport kartičku, ale máte hodně benefitů, které jsou fakt super a myslím si, že by byla škoda, kdybych chodila jako brigádník, oddělala třeba těch 20-25 hodin týdně a nebyla tam jako na částečný úvazek, což by byla větší ztráta teda pro mě, protože by šla o všechny benefity i o tu jistotu práce, sice bych měla takovou volnost, že když prostě jsme si pracovat nemusím. Když chci jít sem, půjdu sem, když chci jít tam, půjdu tam a měla bych tam tu volnost, ale zase já jsem takový člověk, co hraje docela na jistotu a chtěla bych teda spíš tu práci na částečný úvazek. Další, co se přesuneme do kategorie sociální sítě, a to je YouTube a Instagram. Na YouTube a na Instagramu mám, kolik bych chtěla dosáhnout odběratel a followerů. Na Instagramu jsem moc nebyla letos aktivní, toho jsem si úplně jistá. Na YouTube si myslím, že jsem docela aktivní byla, ale vydávala jsem hodně jenom vlogy, což bych taky chtěla změnit a myslím, že jsem říkala minulý rok, ale to je jedno, myslím si, že letos by to mohlo být. A natáčet víc povídacích videí, kde vám něco předám, kde vás budu motivovat, inspirovat, protože to je proč ten YouTube a Instagram vznikl, abych vás motivovala, inspirovala. Chtěla bych se zaměřit hodně třeba na to učení, na to vzdělání, na tu motivaci, inspiraci, na cvičení nějaký jakože tipy a rady. Takže ještě uvidíme, jak to bude, ale určitě se těšte na více povídacích videí. Chtěla bych je fakt zapojovat v tomhle tom, ne v tomhle tom, vlastně už v tomhle tom roce, protože to vidíte nejdříve 1.1. A doufám, že mi to vyjde, takže se když tak těšte a dole rozhodnou nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. To by byly teda cíle, co se týkají sociálních sítí a další, co tady mám, tak už je takový jako docela jako mimo, prostě že jsou takové věci, co bych chtěla teda si splnit, ale nejsou úplně zařazeny do nějakých kategorií. Jako další tady mám, že bych chtěla pravidelně zapisovat do deníku na 5 let. Dostala jsem ho teda letos k Vánocům a já vám toho tady samozřejmě teď ukážu. Docela jsem se teda sladila, že mi to ladí i k mikině. Vypadá teda takhle a jmenuje se to Tam a zpět, je to 5letý deník. Je to fakt úžasná věc, přála jsem si ji už docela dlouho, jakože dejme tomu měsíc před Vánocem, jsem věděla, že bych si ji přála. A je to jednoduše tak, že máte vždycky takhle stránku, máte tam vždycky na 5 let, rok 2000 něco, 2000, takže tady bude 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, to je docela děsivé, protože to je 4 roky, to už budu docela stará. A máte tady vždycky otázku a tady třeba jaký sen si chceš letos splnit, tam si vždycky napíšete, co byste si přáli a za rok se na to kouknete znova, když se to budete zapisovat a uvidíte, co jste si přáli ten rok předtím, nebo ty 2 roky předtím, nebo ty 4 roky předtím. Myslím si, že to je skvělá věc, myslím, že to je skvělý dárek, když někdo se zapisuje rád do deníku. Já jsem se zapisovala několik let do deníku, když jsem byla malá, třeba od takových 10, 11 až do takových třeba 14, 15, pak jako dlouho a vždycky mě to bavilo, protože když si do toho tak zpětně koukám, tak si vždycky říkám, ježiš, to bylo tak roztomilý, jak jsem psala, třeba líbil se mi, nevím, někdo s tvrdým jíčkem jako líbil a úplně jako wow a hlavně úplně roztomilý, když to tam čtete, co se vám ten den dělo a jak jste se jako cítili, vaše první láska a vaše první jako přátelství, který se rozpadlo a všechno takhle a je to takový hezký si na to kouknout zpět. Předposlední bod je teda přečíst aspoň 2 knihy a tím nemyslím maturitní, protože mi zbývá ještě jedna knížka a pár stran z předposlední knížky. Ta se tam teda počítat nebude, i kdybych nějakou třeba, co jsem četla znova, tak ty se tam počítat nebudou. Jsou to čistě 2 knihy, které bych si chtěla přečíst potom, co udělám maturitu. Myslím si, že během maturity to určitě, nebo před maturitou určitě číst nebudu, ale spíš po maturitě bych chtěla přečíst aspoň 2 knížky. Chtěla bych přečíst jednu, co jsem dostala k Vánocům a pak jsem dostala ještě jednu minulý rok. K tomu jsem se nějak jako nedostala. Já totiž nejsem moc jako ten typ člověka, co čte, takže jsem si proto dala jenom 2 knížky. Jako vím, že většina lidí by si dala třeba 12 přečíst každý měsíc aspoň 1, ale já jsem si dala 2 knížky na celý rok a myslím si, že to je až a budu ráda, že to splním. Ale mě třeba dřív čtení strašně bavilo, ale tím, jak je tady teď ta maturita, tak jsem fakt ráda, že se odhodlám té maturitě to přečíst. A spíš se mi to tím tak jako odcizilo, protože mě některé ty knížky jakože přečtu, ale takový jako, že bych si přečetla radši něco jiného, než úplně to, co jsem třeba četla. A poslední bod, co tady mám, tak je zlepšit se v němčině a ve španělštině. Jak v němčině, tak ve španělštině bych chtěla příští rok dosáhnout úrovně B1. Nevím, jestli se mi to úplně podaří na španělštině. Na němčině by se mi to mělo podařit, protože letos, když to video vidíte, ale prostě v roce 2022 maturuju z němčiny a maturitu z němčiny, když maturujete školně, tak musíte mít úroveň B1 a angličtina musí být na úrovni B2. Myslím si, že angličtinu v pohodě mám na úrovni B2.
A němčinu B1 ještě docela piluju, ale věřím, že to zvládnu a právě po maturitě bych se hodně chtěla zaměřit na španělštinu. Mám ji teď na úrovni tak jako A1, A2, spíš té A2, ale chtěla bych ji právě zlepšit a dosáhnout té úrovně B1, protože španělština je nádherný jazyk, chci se v ní fakt jako zlepšovat a chtěla bych právě ovládat 3 jazyky, angličtinu, němčinu, španělštinu. A teď slyšíte Charlie, protože přišla ségra. A možná, že až bych se naučila jako i němčinu, i španělštinu B1, tak bych se vrhla nějaký čtvrtý jazyk, to ještě jako uvidíme. To si myslím, že příští rok určitě nehrozí, ale třeba ten další, pak už bude levíška, tak to úplně jako nevím. Každopádně to by byly všechny moje cíle na rok 2022. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru. Dol do komentářů mi můžete určitě napsat vaše cíle na rok 2022. Ať už jako inspirace pro mě, kdybych tam třeba něco chtěla dopsat a zapomněla jsem na to, nebo jako inspirace pro ostatní, protože jsem tady určitě nezmínila úplně všechny cíle na rok 2022, které si můžeme dát, už si můžeme dát mnohem víc různých cílů a napsala bych si jich tam i já ráda víc, ale už je nějaký další nenapadly. A pokud nechcete přijít ani o mé další videa, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a pokud tak učiníte, tak se společně vidíme i u dalšího videa. Tak ahoj!